je to zase bude. Svítí tak. Protože jsou Vánoce, budou, tak tady mám dárečky. Tohle je pro tebe. Děkuji. Ty dám jdeš a už ty se dopředu programuješ na prohru. To je úplně špatně. To už, nevím, poslední rok nedělám, úplně jsem přestal psát jakýkoliv klientský projekty, jsem ustřihnul, takže už vlastně nepíšu. Teď je super. Takhle to bylo. Možná to mají ve že prostě Nemůžu mít jako, když by se nějaká zamilovala a chtěla jako tě tak to je jako velký trouble, že jo? A pak mě mi napadlo, no ty vej, na to máš tě GPT, ne? Když vidíš, co už teď to dokáže a to půjde jako jenom nahoru, ty, ty možnosti, tak to je jako, to seš politi živou vodou. Jsitě, Já jako vám to nafaxuju. Jestli no? <laughs> máš nějaký velký telefon a z něj teď leze papír. <laughs> Já nemůžu... Být zaměstnaný. Se mnou to ladí maximálně, já jsem rád pánem svého času a prostě chci se zbudit. A že. Co dneska budeme dělat? Bohužel, co dneska? A leden, únor, to jsou krizové měsíce. Mm -hmm. A to prostě je takový. Oh, tak dobře, tak vydržím proslovený blondiák, který nedělá nic jiného než surfuje a říká. Jo, jasně, já už jsem tady čtyři měsíce. <laughs> Úplně jiný tempo, Bych se chtěl dožít svých noučat. A doufám, že se toho dožiju, protože já si myslím, že bych byl skvělým dědečkem. Víš, takový ten dědeček Bon Vivant. Můžeme k dědečkovi, prosím tě, můžeme k dědečkoji. Měl jsem velký problém tady s nějakou sebedisciplínou, nebo pak jsem to honil po večerech a do to...